Ahoj, zdravím vás, já jsem Lenka Jehodová z Luxmaru. Luxmaru, to je zkratka pro luxusní masážní rukavičky z pravého hedvábí. A dneska mám pro vás takovou modelační techniku, která nám zdvihne horní část očního okolí. Ta část, která tak ráda věkem padá. Takže pojďme rovnou na to. Na začátek je důležitý si uvolnit spánkový sval, který se nachází zde po stranách, všichni známe spánky. Takže umístíme tam naše dlaně s tím, že tady ten kopeček, ten hrbolek, jak máme pod palcem, nám krásně zapadne do spánkové jamky. Položíme dlaně na hlavu a budeme takhle jednoduše dělat kroužky, můžeme si zavřít oči, abychom vědomně uvolnili spánkový sval, protože je spojený s očním okolím a je třeba, aby byl uvolněný, aby nás pustil nahoru. Sval spánkový se řekne latinsky temporalis, od slova tempo, což je čas, a to proto, že právě tady, v této oblasti, se jako první projevují známky stárnutí, je tam šednou vlásky na skráních. Tak to byla taková zajímavost a teď už pojďme na naší techniku. Takže jednou rukou si chytnu tady na kraji obočí moje čelo, zabořím prsty do všech vrstev kůže a mírně povytáhnu. Druhá ruka, bříšky na prstech, ty krásně umístím pod obočí, opět zanořím měkce do kůže, cítím kost pod prsty nad očnicový oblouk. A teď začnu dělat taky spirálky. Měkoučce. Budu dělat taky spirálky a budu se pomalinku posouvat směrem nahoru, ale opravdu pomalinku. Desetina milimetru za desetinou milimetru. Nikam nespěchám. Na poprvé to třeba jenom budu uvolňovat. Budu se takto seznamovat, jak to tam vypadá, co moje podkoží, fascie, jak je to tam stažené. Takhle to změkčím a potom, až mi to pustí, tak budu mírně vyzdvihávat spirálkama směrem nahoru. Přidám druhé ruce, tak to pojedu ještě třikrát. Opravdu nikam nespěcháme. Mělo by to být příjemné, můžeme si zavřít opět oči, abychom lépe komunikovali s vlastní kůží a mohli tak krásně tvarovat svoji tvář. Pojďme nyní na další techniku. Ta použijeme na našich dlaních, ten nejdokonalější nástroj, tyhle klouby, jak máme pod prstama. A ty krásně zapadnou do prostoru, kde jsme dělali před spirálky, bříškama, tak tam opět zanoříme ty klouby a opět spirálkama pomalu posouvám jemně pomalu horní část očního okolí a takovýmto způsobem si mohu tvarovat. Je zapotřebí se mírně naolejovat, anebo pro ty z vás, co vlastníte hedvábné rukavičky masážní, tak pojďme si to ukázat v nich. Já bych moc chtěla poděkovat všem, kteří si je zakoupili, už je vás na 300, a zejména těm, kteří vyzkoušeli hlavní vlajkovou loď, což je ranní masáž slunce, a vidíš výsledky. Nejlépe je právě dělat vše jako v rámci celoobličové masáže, potom jsou ty výsledky větší, ale i tahle technika nám může posloužit k tomu, abyste pocítili. Takže, pojďme si to shrnout. První krok bylo uvolnit spánkový sval. Druhý krok, chytím, fixuji bříšky prstů, se nořím do všech vrstev své kůže a pomalu posouvám a zdvihám oblast horního víčka. Právě hedvábí nám umožní dokonalý skluz a také dokonalý provedení téhle techniky, kdy krásně cítíte všechny vrstvy kůže.
Tak pojďme na kloubíky pod prsty. Opět. Napasuji, zanořím a jedu spirálky. To krásně vyhladím. Celá se pohladím. Samozřejmě to dopřeju i druhému oku. Ale já bych vám ještě chtěla ukázat takovou ukázku z obličejové jogy. Technika se jmenuje šibalské oči. A je jednoduchá, ale velmi účinná, kdy posilujeme a oslovujeme svaly okolo očí. Takže pojďme jednoduše podívat se, co nejvíc doleva to jde, doprostřed. Doprava, doprostřed. Komu se hýbe čelo, tak si položí dlaň. Čelo se nám nesmí hýbat. A fixuje čelo. A krásně hýbe očima do krajních poloh. Tak pojďme zastavit. Pojďme se nyní vyzkoušet šikmo nahoru. Jako kdyby se chtěla podívat na konec svého obočí. Šikmo nahoru, doprostřed. Šikmo nahoru. Možná zjistíte, že to jde hůř, protože tenhle úhel pohledu málo používáme. Tak pojďme třeba ještě trojúhelník. Takže vrchol trojúhelníku nahoru. Vlevo dolů, co to jde? Vpravo dolů. Nahoru. Pojďme ještě zpátky. Tak to si můžeme hrát různými. Pojďme ještě třeba čtverec. Jeden roh, druhý roh. Dolů. Dolů. Nahoru. A ještě zpátky. Tímto způsobem si můžeme krásně procvičovat svaly očního okolí, což je velmi důležité a opravdu to pomáhá pro rozevřený oči, aby nám nezapadly a navíc tím krásně procvičujeme i náš zrak. Tak to byla dnešní technika. Doufám, že se vám líbila. Moc vám děkuju za pozornost a mějte se krásně. Ahoj.